Dnes ráno, dámy a pánové, dnes je úterý 25. dubna od mikrofonu vás za společnost XTB. Zdraví Jaroslav Brichta. No a samozřejmě nemůžeme začít jinak než First Republic Bank, což je banka, která přežila, bych si to pracovně nazval, tu březnovou krizi, samozřejmě je to banka, o které se hodně mluvilo, banka, které museli pomoct ty největší banky včera JP Morgan, poskytli nějaký depozita ve výši 30 miliard dolarů, aby to vůbec nějaký způsobem zvládli. A hodně se čekalo na ty výsledky, hodně se čekalo na to, jaký bude ten depozit outflow a uh, ty výsledky včera nabídly a není to teda žádná sláva. banka, která se propadla vlastně o nějakých 90 potom uh, pádu SVB, tak včera po zveřejnění těch výsledků se propadala o dalších 22 jo. Ta čísla nebyla nic moc, čekal se hlavně na ten výsledek depozit a tam jsme viděli propad z nějakých 76 miliard na 104 miliard, takže minus nějakých 70 miliard dolarů, což ale ještě v sobě skrývá těch 30 miliard, které dostala od JP Morgan a Spol. Takže v podstatě ten depozit outflow byl nějakých 100 miliard dolarů a to je ještě více, než se očekávalo, protože co jsem tak četl, tak jsem mluvilo o nějakých 70 až 90 miliardách, takže tohle bylo 100 miliard, tak to samozřejmě je velký problém pro každou banku, protože banka vlastně funguje tak, že má levné financování a tyhle ty prostředky potom někam investuje do nějakých půjček a cených papírů a pokud to financování není levné, tak ten, ten, ten spread se zavře a banka nevydělává. To se přesně zdá se děje ve First Republic Bank. Když se podíváme na tu strukturu těch toho, toho, fundingu, tak uvidíme, že banka přišla vlastně o to nejcennější, co má. To jsou ty non-interest bearing deposit, které se propadly o 62 na 20 miliard dolarů. Takže 40 miliard v podstatě fundingu za nula, tak nahrazuje zdroj financování z vlastně nějakých 4,5%. Takže to si můžeme tam spočítat, jakým výrazně stoupne interest expense, potom se jim propadly i další relativně levnější depozita, uh, interest bearing, money market checking, money market savings a tak dále. Uh, museli to kompenzovat uh, Certificate of Deposits, což je takový jako wholesale funding cost. V podstatě tady už musí konkurovat s všem ostatním bankám. Uh, tady ty úroky jsou samozřejmě výrazně vyšší. No a potom short-term borrowings, ty rostly z nějakých 6,7 na 80 miliard dolarů. Půjčili se také o té Federal Home Loan Bank, tam to bylo z nějakých 7,3 na 25 miliard dolarů a tak dále. takže hodně si půjčovali i z Fedu, tam to pobírali, kde mohli, discount window využívali, tam mají nějakých 16 miliard, jo, to je za 4,85. jenom tady vidíte, jak je drahý ten funding, prostě, který, který nabrali, jo, to jsou všechno 4 až 5 No, když si vezmete vlastně, já nevím, 100 miliard, těžko říct, ještě kolik mají o těch, o těch velkých bank, ale když si vezmete 100 miliard, dáte na to nějaký 4 eh, ročně, eh, kvartálně máte miliardu dolarů, jo, ten interest expense, jenom, jenom na tady tomhletom je plus, miliard, plus 1 miliardu dolarů, jo. Teď si vemte, že oni měli, oni měli ještě koncem minulého roku eh, interest expense, eh, kde to máme? 20 milionů dolarů. Ne, pardon, kecám, 44. Jo. Teď by měli mít miliardu. Jo. <laughs> Oni už měli skoro miliardu, miliardu, a to si vemte, že to měli, to, to, tam ještě není započtený celý ten březen. Jo. A ten, ten problém nastal v polovině března do té doby, jo. Ten, ten expense byl velmi nízký, takže samozřejmě v tom dalším kvartále to ještě půjde výš a ta banka v podstatě přichází o o tenhle ten klíčový zdroj, který vlastně generuje nějaký způsobem zisk a, a celá, celý ten brand je v ohrožení, nebo celá, celá ten, celý ten biznis je v ohrožení, protože prostě nevydělávají peníze. Takže co budou dělat? No budou dělat to, že budou muset nějaký způsobem propouštět, budou muset omezovat náklady, ale to možná nebude úplně stačit. Ideální situace pro tu banku by byla tak, kdyby se mohla teď nějakým způsobem jako zmenšit, klidně i o polovinu, kdyby se mohla svrknout, aby se zbavila toho drahého financování a udržela si nějakým způsobem tu profitabilitu. A zase, jak, jak se chcete smrstnout dnes? Jo? Ona by musela prodávat nějakým způsobem ty své aktiva. Na té straně aktiv má spoustu půjček, ty se jako prodávají blbě, obzvlášť v tomhle trhu. Mají tam nějaké investment securities, jo? taky by to museli u těch. U těch automatory, ty by tam museli realizovat nějakou ztrátu, takže prodej znamená realizace, no prodej ze slovo znamená realizace nějaké ztráty, pak by museli navyšovat kapitál, samozřejmě v této té situaci navyšovat kapitál je velký problém, takže tohle taky úplně není jako snadné řešení. Naprosto ideální cesta by byla, kdyby byli schopni uh, držet spoustu těch věcí, co mají do splatnosti a, a tak to nějak nechat jako vyšumět, ale zase na to potřebují čas, který úplně nemají. Um, pak je varianta, že by třeba jen mohl někdo koupit z těch větších bank, to by eventuálně šlo, ale zase jako akcionáři by z toho úplně asi nadšení nebyli, protože zase by to museli kupovat s nějakou slevou, nějaký ten velký hráč. Takže ta situace není závidění hodná. Navíc moc nepomohlo ani to, že údajně na tom si callu on nechtěl brát nějaké otázky analytiků, takže jsme se vlastně nic nedozvěděli. Nevíme nic o tom jejich fundingu, nevíme nic o těch podmínkách, těch 30 miliard, které dostali od do těch velkých bank, za kolik to mají vlastně, jak dlouho, jo, nevíme nic. Takže ten trh uh, reaguje tak jak reaguje, a tak se se propalo 22 a, a uvidíme, co s touto bankou bude dál, no. Uh, je tam jedno pozitivum, které stojí za zmínku, a to je ten jejich, to je ten jejich wealth management business. Tam jsme byli svědky toho, že oni rostly na to nějakých 18 miliard dolarů v tom asset under management, takže to je docela pěkná věc, ten jejich wealth management. Oni byli zaměřeni hodně na takové ty jako bohatší lidi, oni dělali hodně ty jumbo mortgages, to jsou takové ty fakt jako velké hypotéky a taky, co jsem slyšel tak, nebo četl, tak údajně dělali hodně i interest only hypotéky, to jsou hypotéky, kdy v podstatě vy splácíte pouze úrokovou sazbu nebo ten úrok a až potom, až je splatnost, tak to splatíte celé, což je taky zase něco, řekněme z toho jako daňového hlediska, velmi zajímavé pro nějakou bohatší klientelu. Takže tahle ta část banky, ten wealth Management Business je nejcennější věc, kterou ta banka momentálně má a už jenom třeba kvůli tomuhle by mohla nějaká větší banka ji koupit, plus ty půjčky, asi by nebyl problém to převzít protože ty půjčky budou asi hodně podobné tomu, co dělají ty ostatní velké banky, ale zase převzít za jakou cenu, jo? asi by tam byla nějaká sleva a to asi taky úplně nechtějí jako teďka z nějaký fire sale dělat, takže uh, budou to mít zajímavé v těch dalších kvartálech, uvidíme, co se bude dít dál a uh, uh, ty nadcházející čtvrtletí se nebudou úplně jednoduché pro ně. No, ta banka bude potřebovat, aby ideálně ty sazby v Americe klesaly, aby ten funding cost taky klesal, ale zase otázkou je, jestli budou klesat tak rychle. A spousta věcí, na kterou nemáme odpověď, a proto ta banka, nebo ta akce té banky, dělá to, co dělá. Takže tolik k First Republic. Je to regionální banka, která je v podstatě v nejhorším stavu. Musím říct, že když jsem se díval na ty ostatní banky, co mě tak jako zaujalo, tak všechny ostatní, nebo řada z nich, je na tom mnohem, mnohem lépe. Ta situace není nějak vážná, zatím zdá se v tom bankovním sektoru, jsou tam samozřejmě nějaké výjimky, ale jsou jako hodně izolované a neočekávám, že by se nějak jako mělo cokoliv začít vracet, jo? že teďka prostě tyhle ty zveřejně takové výsledky, že by se nějaký problém by mělo nastat. Ten systém je docela jako solidně pořešený ze strany americké centrální banky, je stále docela robustní. Myslím si, že ta situace by se měla vyvíjet relativně, relativně v klidu do těch nadcházejících týdnů. Samozřejmě uvidíme, co bude s těmi commercial real estate a tak, real estate a tak dále. Těch neznámých je tam spousta. Ty banky ještě nejsou úplně z lesa venku, ale, ale jako nečekal bych, že teď najednou se zase, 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 začne řešit ta bankovní krize, protože v Republic je v takovýchto problémech. Takže to si myslím, že se nestane. Zatím ty banky vypadaly docela, docela fajn. A, a je to takový, řekl bych, běh na delší trátě. Samozřejmě velkou otázkou bude to, jak se budou vyvědat ty úrokové sazby a jak dlouho eventuálně ty úrokové sazby zůstanou na těch zvýšených úrovních. Jo. Bavil jsem se o tom tady už pár dnů zpátky. Ono, teď ty banky docela pěkně vydělávají na tom, že parkují likviditu u Fedu, ale pokud by Fed třeba, jak ten inflace bude klesat, tak snížil sazby, ale nesnížili rovnou někam zase zpátky na 1%, ale drželi třeba na 3%. Jo. Tak to taky není úplně ideální pro ty banky, protože oni přijdou o ten, o ten, o ten, o ten zdroj těch peněz, které mají vlastně tím, že parkují tu likviditu toho Fedu, o tohle to přijdou a teďka ten net interest margin díky tomu začne klesat. Jo. Takže jo, na té straně aktiv jo, mají vlastně vydělávají třeba 3-4%, pokud by tři vlastně procenta Uh, museli platit, jo? nebo nějaký 2% 2,5, a půl, tak ten, ty, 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 ty úrokové svrdy výrazně klesnou a ta profitabilita těch bank může taky klesnout, takže ty banky ještě nejsou úplně zdaleka z lesa venku, ale, ale chce to čas, a říkám, je to běh na na dlouhou tradě ještě uvidíme, co bude v těch dalších kvartálech se odehrávat. No, jinak uh, ta situace na Tezích včera uh, byla relativně klidná, samozřejmě ta First Republic reportovala až po zavření amerických burz, takže Včera Dow Jones v nějaký v desetinky plusu, S&P nějakou v desetinku, Nasdaq v desetinky v minusu, ty tady byly poměrně v pohodě a čekáme zase na nějaké další reporty, které budou přicházet teďka od těch velkých amerických společností. A jinak včera bylo ještě pár věcí nebo pár firm, které reportovaly, já tady mám nachystané ještě něco málo, byla tam třeba Coca-Cola, než by ta čísla byla nějak úplně uh, super zajímavá, tež by jim rostlo nějakých 5%, to je tu tabulku, myslím, tež by jim rostlo nějakých 5%. Uh, uh, e, jim rostly o nějaké 3%, a organické prodeje potom o nějakých 12%. Uh, procent rostly, to bylo docela fajn. Provozní marže jim klesaly uh, 2%, byl na 2% body na 30,7%, ale Měli tady takovou jednu zajímavou položku, což mě fakt jako uh, uh, co mě zaujalo. Jo, tady to mají. Zás, možná jste to nevěděli, ale Coca-Cola má nějakou uh, nějaký brand vody, která se jmenuje Smart Water a už je to pro jako brand, který má uh, uh, hodnotu miliardy dolarů. Ale co mě uh, k tomu zaujalo, tak uh, je to, jak to jako prodávají. Jo, Tak oni, oni tady píšou, že že, že ten brand má teda hodnotu 1 miliardy dolarů a teď nedávno byli spustili teda ten Smart Water Alkalin s antioxidanty, která nabízí prémiovou hydrataci pro zákazníky s aktivním životním stylem. Je to inovativní voda, která má vyšší hladinu pH, antioxidant selenium a unikátní směs elektrolitů pro takovou, takovou až jako křupavou a čistou chuť. jako, <laughs> jsem čuměl, když jsem to četl, se takhle se prodává voda, jako to je jako, úplně geniální. Takže jenom tak jako uh, pro zajímavost, uh, jinak ty výsledky vypadaly standardně a uh, ta akcie Coca-Cola, myslím včera nějak uh, se držela kolem té nuly, takže tady zase nic úplně zásadního se uh, neodhrávalo. Uh, potom, co jsem chtěl změnit, tak uh, se nás akcie uh, LVMH, uh, moje Hennessy Louis Vuitton včera rostly na nové historické maximum. Můžeme se na, ten jejich, na tu jejich výkonnost konec konců podívat. To je to teda největší, největší firma, největší společnost v Evropě. A ti jsou teda k nezastavení. Takhle vypadá ten jejich graf od roku, já nevím, 2003. Co je zajímavé, tak se dotkli vlastně včera hranice 500 miliard dolarů, že už má i Evropa půl bilionovou společnost. A já jsem se jen tak pro zajímavost právě včera díval na to, vlastně, které jsou ty největší evropské společnosti. Schválně, dokážete si tak nějak, dokázali byste tam zařadit nějak do top desítky nějaké největší evropské společnosti? Napadá vás něco, dávám, vám chvilku, než vám to ukážu. Tak vypadá to takhle. A co mě teda překvapilo, je, že v té top desíce uh, máme LVMH, máme tam L'Oreal, máme tam Hermes a máme tam Dior. To znamená čtyři společnosti z tohle toho, řekněme, já nevím, kosmeticko luxusního segmentu. Jinak druhou největší firmou v Evropě je Novo Nordisk, což je teda dánská farmaceutická společnost. Pak tam je teda L'Oreal, má nějakých, teda, no, no, Nordisk má nějakých 383 miliard, L'Oreal 258, pak je tam Asmolo 247, Hermes je tam 233, Essenture, Dior, Total Energies a je tam i SAP. Takže z těch technologií v podstatě pouze to Asmolo, Jinak uh, SAP skoro nevím, jestli řadíte ještě těch technologií. Pak je tam ještě ProSus, prosím vás, to je desátá největší firma v Evropě, je ProSus, což je vlastně Tencent. <laughs> to je, úžasné. Jo, prostě jsi jako akcionář, největší, největší akcionář Tencentu. E, no a tak dále, a tak dále. z těch technologií tam nenajdeme. Páně, tam jde. Čes je prostě na stém místě. E, 27 miliard, 28 miliard dolarů. Takže i česká společnost se nám tam vmáčkla. Tak to je taková zajímavost, že už teda Evropa má, má e, prvního člena klubu půl bilionového. Potom, včera nám reportovala výsledky ještě také banka Credit Suisse, prosím vás, to byly její poslední výsledky, protože potom už se spojí s UBS a ukončili to teda velkým, velkým, vstě, velkou, s velkou fanfárou, protože věřte nebo ne, ale Credit Suisse vykázala v tom prvním kvartále naprosto rekordní zisk ve výši 12,5 miliardy euro nebo dolarů nebo franků. 12,5 miliardy franků. To je prosím vás víc, než kolik vykázala JP Morgan. Jo. Tržby jim rostly z nějakých 3 miliard na 18 miliard mezi mezikvartálně a netým kam jim rostl ze ztráty, jak 1,3 na 12 miliard. Samozřejmě takhle, to, takhle spektakulární výsledky byly možné jenom díky tomu, že díky tomu, že uh, úplně odepsali ty AT1 bondy uh, a ten vlastně odpis uh, byl jako buknutý zpět k tržbám banky, jo, takže vlastně jako, byl to bohužel tady jako, jednorázová účetní machinace, nebýt toho průšil, tak se to nikdy nestane. Uh, samozřejmě, uh, díky tomu jim výrazně nastoupil, stoupil taky regulatorní kapitál. A uh, ten C1 regulatorní, regulatorní kapitál, se díky tomu uh, odpisu AT1 bondů zvýšil na 20,3%. Takže vás Credit Suisse by byla nejziskovější banka uh, na světě, v první kvartále, a je možná nejvíc kapitalizovaná banka momentálně na světě. Takže <laughs> všechno jenom díky tomu odpisu, uh, díky tomu odpisu AT1 bondů a samozřejmě nebýt toho, tak to asi. Uh, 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 UBS nekoupí, nebo by to museli asi dát darmo nebo nevím, co by se tam dělo. No, tak to je taková zajímavost, Credit uh, staráta už samostatně uh, uh, reportovat uh, příště nebude. Tak, a to je vícemně všechno, uh, co k tomu včerejšku jsem pro vás měl nachystané. Ta sance byla relativně klidná, na těch trzích panovalo taky klídek. Uh, všechno se to rozdělilo až potom teda s tím s Republic Bank, uh, potom uzavření. Když se podíváme na, když se podíváme na uh, FX, tak včera vlastně nám euro dál posilovalo, už jsme se zase vrátili na, na hranici 1 dolaru 10 centů. Uh, Libra uh, taky trošku silnější na pádu s americkým dolarem a ty další měny, Japon se držel, uh, Kanaděn se držel, Australan plus minus v klidu, no, tady se to zase až tak moc neodehrávalo. Kačka nám trošku vzpemňuje, zase 21,20 a zlato lehce pod to úrovní 2000 dolarů, stříbro nějaký 25 dolarů za unci ropa teda ta je na nějaký 78, trošku se zvedla z těch 76, kde jsme byli kde jsme byli začátkem, nebo ještě v běhu té včerejší sánce a tohle jsou teda ty indexy, ty se pořád drží na poměrně vysokých úrovních, krypto nějaký 27 000 za bitcoin a 18 dolarů za Ethereum. Když se podíváme dnes ráno ještě na futures, tak ta situace vypadá následovně. Americe kvídek i po té First Republic Bank, ty futures jsou nějaké dvě, tři desetinky dole, takže nějak se to nějak jako nešíří, zdá se. A Evropa se taky plus minus drží, nějaká lehká ztráta, ale nic úplně, nic úplně zásadního. Dneska Teda když se mrkneme ještě na makrokalendář, tak tam toho, no něco málo tam máme, máme tam, máme tam consumer confidence z Ameriky, máme tam ceny domů z Ameriky, Prodeje nových domů, Richmondský Fed Index, plus teda ještě CPI jako z Austrálie, a samozřejmě máme tam taky ty earnings, které dnes budou pokračovat a ještě před teda otevřením trhu je tam Verizon, UPS, Halliburton, General Motors, uh, McDonald's uh, a potom v aftermarket je tam Microsoft, Alphabet, Visa, takže máme tam už tyhle ty dva obry Microsoft, Alphabet, který teda s, mezi sebou soutěží v tom, v tom AI v těch AI válkách, tak se nám to pěkně sešlo, tak víme, jak, jaké výsledky nám nabídnou uh, Uvidím hlavně, jestli Alphabet přijde s nějakými dalšími uh, úspornými opatřeními, protože když se podíváme na to, jak třeba zpropouští ZAK, kde už se v podstatě novináři píšou o tom, že v, metě jsou Hunger Games, probíhají, tak alfabet jako pořád tak jako střízlivě, tak uvidíme, jestli s něčím novým nepřijdou. takže tohle bude samozřejmě velmi zajímavé během té dnešní seance. No a to je víceméně ode mě všechno, takže nastal čas podívat se na vaše dotazy. Tak, pojďme na to. Dobrý den, máte nastudované společnosti Devon Energy, to je myslím, a Western Union Company. Přijdou mi zajímavé z pohledu dividendy i z pohledu toho, že jsou vyklesané, díky, hezký den. Uh, bohužel vím, vím o nich, vím zhruba jako něco málo, ale nějak jako úplně hlubě nastudované nemám, takže těžko k tomu něco říct, tak nějak konkrétně se třeba zeptat, se na to můžeme podívat potom. Zdravím, já trošku hloupý dotaz, ale chcem se pro jistotu opýtat, při těch ETF bills to funguje takže nakupím a predám, kdy chcem, a musím čekat do splatnosti. Ne, to jsou ETF, to můžete prodávat tak opa, kdy chcete samozřejmě. Tak, dobrý den, chtěl bych poprosit o váš názor na sektorová ETF. -ka. Přišlo mi jako dobrý nápad do nich investovat DCA, pokud nechci vybírat konkrétní firmy, například z energetiky, utility, ale nikdo o tom nic moc neví a jediný názor, co jsem zaslechl od jednoho influencera, bylo, že je to nesmysl a pouhý marketingový marketing vydavatelů ETF díky. Um, já bych neřekl, že to je nesmysl, uh, já to nevyužívám, uh, každopádně taky se mi už párkrát stalo, že jsem třeba měl nějaký názor uh, na nějaký sektor a já říkal jsem si, jestli koupit jednu firmu jen, nebo trošku více těch firm, Problém je v tom, že v těch sektorových etf je často spousta firm, které třeba ani nechcete. Jo. A někdy jsou jako příliš široké, um, takže je to, tak, jo, některé ty sektorové etf jako třeba můžeme se bavit o tom, že to jako, jako trošku marketingový tah, když se bavíme třeba o tom, že nějaké jako sektorové etf které je zaměřeno na, na, na cesty do vesmíru, jo. to je prostě blbost. takových firm tam moc nemá, tak tam spolu různé věci, které s tím nesouvisí. Jo? A pak máte třeba jako banky, to je naprosto legit. Máte třeba ro ropné společnosti, to je prostě opravdu sektorové ETF. Ty firmy se chovají velmi podobně. Máte třeba nějaký healthcare nebo něco prostě. Takže v určitých, jo, těch sektorech jsou ty ETF podle mého názoru lepší a v určitých jsou horší a vždycky si to musíte sám nějakým způsobem zvážit. Asi jde o to, jaký sektor se zajímáte. Um, takže jako proč ne? Já tohle to nedělám, um, spíš si vybírám ty firmy jednotlivě, ale pokud byste chtěl investovat třeba do bank a nerušit jako konkrétní banku, tak tam je to třeba smysl dává, jo? nebo do nějakých těch hrobných společností, proč ne? Jo. Tak, tady mám překopírovanou odpověď ještě. To je ještě která ten pension liabilities. Podle popsané položky se pravděpodobně jedná o to, co na Slovensku evidujeme v účetním systému jako rezerva na penzijní položky. Tvoří se pomocí speciální pojistně matematických metod, zjednodušeně vysvětleno, podle toho, jak se zaměstnanci blíží odchod do důchodu nebo mají odpracované roky v podniku, tak je dohodnuto kolektivní smlouvě. Jak je dohodnuto v kolektivní smlouvě? Tato rezerva se vytváří průběžně každý rok, takže teoreticky může nastat běžný rok, kdy do důchodu nikdo nepůjde, všichni budou dlouhodobě, všichni budou dlouhodobé závazky, ale výše nákladů bude stejná jako v roce, kdyby mělo do důchodu odejít 20% zaměstnanců, jasně. Výše nákladů bude přibližně stejná, protože společnost tuto rezervu tvoří průběžně, samozřejmě na cash flow, má druhá varianta, negativnější dopad než v prvním případě, jasně. Super, díky moc a za doplnění, Michale. Paráda. Dobrý den, prosím, mohl byste se podívat na akci, z jakého na akci, z jakého důvodu byl páteční propad so Sociadet kuimika. Já, já, to neznám, Mineral de Chile. Když tak zkuste napsat aspoň za ty za firmu. A... Uh... OK, tady už vám jen odpověděl, že tam šlo asi o to, jak Chile plánovala za státní ten litiový průmysl. Skvělé, mám tady výborné posluchače, které, kteří taky uh, odpovídají na otázky, takže to mám radost. Děkuji moc. Uh, Juraj, tak, a jdeme ještě na to dotazy. Máme tady pár věcí. Dobré, Nano Jardo, děkuji vám za vaše každodenní skvělá zamišlení. Nějakou dobu jsme tu neměli firmu Henkel, která vyrábí uh, lepidla pro průmysl a domácnosti, vlasovou kosmetiku, čistící prostředky a prací prášky. Uh, za poslední dobu nastaly v této firmě dvě velké věci. Za prvé spojili definitivně divizi vlasová kosmetika a čistící prostředky a prací prášky do jedné divize. To zní skoro úplně děsivě, vlasová kosmetika a čistící prostředky jsou v jedné divizi. Která, která se teď jmenuje Consumer Brands. A za druhé odprodali jejich ruskou pobočku za cirka 600 milionů euro. Jinak se ale jinak se lehce obávám, že tato firma to nebude mít v Evropě vůbec e, nadále lehké, protože je to vlastně taky taková převlčená a specializovaná evropská chemička. Vyrábí několik druhů lepidel, prací prášky a podobně. Jejich CEO e, Karsten Knobl e, však e, ohromuje posluchače při EOFICOR prezentacích, jak jedou stále dál a výš. Ale jejich čísel pořád vidím, že tržby této firmy jsou od nějakého roku 2018 stále kolem 19-21 miliard. A další klíčové ukazatele spíše stagnují. No, tak to je takový typický jako jo, To, to um, je docela běžné jo, u spousty CEO. Uh, moje dotazy: můžete se prosím podívat do Bloombergu uh, na jejich tržby, hrubé marže, zisk EPS a, a cash flow? Zda čísla stagnují nebo rostou, jak říká jejich CEO, a také. Na to rozdělení, na kterých trzích má Henkel aktuálně nejvyšší podíl, tak pojďme se na to podívat. Henkel Co mají za produkty? Pojďme se podívat, jaké má Henkel. To je taková známá značka, vím, že dřív to tady celá reklamy tady nějaké na to byly, ale byly, jako jsem to úplně přestal slýchat Henkel Brands, jo schválně. Persil, no jistě. Tak to jo, to známe. Glis, to mi taky něco říká. A víc tady toho neukazují. Podívejte se, Persil, tady je nějaká fotka, kdy to vzniklo asi. No, to je dobrý brand tohle, ale jako chlubí se tady jenom třema věcma, což teda jako musím říct, že Bych čekal, že se budou chlubit trošku. Více věc má. Musím toho ještě víc na obrázky. Jo, tady mají něco, Henko. A ah, dobrý, tak tady. Co z toho znám? Brev znám. Fa. Sil. Sil a persil. <laughs> Jinak tady toho moc neznám. Purex, tam něco říká, ale co to je. Uh, pur. No dobrý, prostě takové ty klasické, klasické věci. No, uh, ok, tak uh, pojďme se teda podívat na ty jejich čísla. <kým> uh, můžeme se to dát konec konců do grafu, pětejte se, tady máme nějaké jejich tržby je tam třeba 10 let. když by jim v podstatě stagnovali až do, až do roku 22, což asi jako inflace taky trošku pomohla. Uh, gross profit, ten tady už neudávali potom, nebo nevím, co se tady děje. Net income, proč to nemám dál? Tam dáme annual, annual, OK. Netinkám ten jim spíše klesá od roku 2018 a free cash flow. Trošku chaotický graf tady, tak se pojďme podívat, že no to je tohle. No to bude asi jednodušší. Free cash flow mají Trošku, no, spíš jim to klesá, měli přes, přes, přes ty 2 miliardy, teďka jsou trošku níž. Otázkou samozřejmě je, jak moc do toho promluvá ten covid, to příklad šlo v roce 2022 je docela uh, Ale to můžou být ještě pořád nějaké dopady, že jo, energie drahnou a tak dále. Hrubé marže 42, ty taky klesají, EBITDA marže taky. Jo. Takže jim plus minus jako jo, stagnovali, teďka v tom roce 22 teda. No, Teď by jim pěkně stouply, ale netinkám jim výrazně takže že? Um, ten, ten letošní rok nebo ten loňský nebyl žádná sláva a ten výhled vypadá tak, že by měli uh, být zase pod těma dvěma miliardama jak letos, tak příští rok. To by mělo být zhruba kolem 1,5 miliardy. Uh, co se to tam ještě ptal? Uh, Na kterých trzích má Henkel největší podíl. Je to segmenty, geografie, západní Evropa 27%, Severní Amerika 26%, Asie 17%, východní Evropa 15%. Adhezivní technologie 50% tržeb. To jsou teda asi nějaké ty průmyslové věci telepidla, Beauty Care. Tak mají Laundry and Home, mají nějakých 32 a Beauty Care má nějaký 17. OK, tak Henko. A jestli ještě ta valuace, jak to vypadá? No, tak jako levné to úplně asi taky není, jaký 30 miliard uf, Nějaký 20 multiple možná ten letošní ty consumer staples jsou dražší, no, jako za ten multiple všechny. Jdeme Tak, ahoj Haruši, měl bych na tebe otázku ohledně Google a Microsoftu, jelikož všude v diskuzích vrcholí debata ohledně používání chatbotů a že to může velmi poškodit Google. Uvedu příklad, člověk používá Excel a pokud něco chce najít, použije umělou inteligenci a nemůže jako dříve na Google, Obecně může Google investovat do umělé inteligence, aby v podstatě nekanibalizoval sám na sobě. Hodně jsem četl, že Google investuje značné peníze do umělé inteligence, ale zároveň nikdo moc o ní nemluví. Jaký na to máš názor na umělou inteligenci z pohledu Google versus Microsoft? V případě, jestli bys mohl porovnat náklady Google versus Microsoft, co vynaloží na tyto investice, asi by to mohlo v terminálu vidět. Tam to vidět nejde, to je zatím všechno strašně brzo jako srovnávat. Um. Já jsem se tady o tom bavil už několikrát. Um, třeba já jako, jako dramaticky jsem snížil používání Google ve prospěch chat GPT, jo. ale já si myslím, že já budu v těžké menšině. A spoustě lidí, podle mého názoru, ten Google pořád stačí. Úplně jako bohatě. Jo. A um, je těžké jako by, změnit. To chování, nebo je těžké změnit něco, něco co už prostě umíte, co jste se naučili a co děláte dlouhodobě. Jo? To by opravdu ta přidaná hodnota toho chat GPT musela být jako obří. Pro mě osobně je obří. Jo? A je víc než desetinásobná určitě, proto prostě já to mám jednoduché. Ale většina lidí, jako jo, ale jo, já, já třeba jdu hodně do specifických věcí, já třeba to používám strašně moc, když si čtu něco o nějakých firmách není mi něco jasné, potřebuji se třeba dotázat nějakou třeba, třeba regulaci někde prostě nebo jak funguje nějaký termín mi není jasný jo, tak já to používám hodně na tady tohle, ale takové jako obecné věci potřebuji si najít nějaký obchod, nějaký produkt a tak dále na to je pořád Google úplně v pohodě jo? a myslím si, že drtivá většina lidí pořád bude využívat Google i nadále a že to, že to pro ten search jako nemusí být až tak velké ohrožení, jak si uh, řada lidí myslí. Jo. Samozřejmě čas ukáže. Jo. Čas ukáže, ale Microsoft do toho jde, protože on to vidí jako nějakou příležitost, jakým způsobem uh, zvýšit ten svůj podíl, uh, což na tom, na tom searchi a uh, což tak klidně může podařit. Jo. Jsem ten podíl docela malý, Google tam naprosto dominuje a uh, každý procentní bod pro Microsoft může, může být jako docela zajímavý. Takže z tohoto toho titulu je to jako pro Google trošku problematické, protože Google je zase na druhou stranu tak jako obrovský v tom searchi, jo, že vlastně on to ohrožení uh, má jakoby a v, v té reklamě, že ono má v podstatě jako ze všech stran, jako pod něm jdou všichni, jako po těch jeho dolarech. No? takže uh, uvidíme jakým způsobem se, se to AI promítne a uh, do toho, toho si těmihle těma společnostmi. Já si myslím, že Google má i jako jiné problémy, ať už jako ze strany Apple nebo ze strany všech dalších společností, které jdou do digitální reklamy. A je úplně jedno, že Google má nejlepší data. Prostě, pokud některá firma nepoužívá digitální advertisement a najednou začne používat, tak ten, ten, ta její reklama bude lepší, než byla doteď do a proto ten spend může být větší u nich, než jaký byl doteď prostě, takže. Tohle je na no. My se o tom určitě budeme bavit na tom povídání o tazích, které dáme, které dáme ten příští týden. Takže tam to, tam to nějak možná zkusíme probrat, ale v, až čas ukáže, no, jakým způsobem tohle to bude mít dopad. Já si myslím, že to AI je obrovský tool, já si myslím, že ten Microsoft proto bude mít velikánské využití. Nejen na tom searchi, ale i v tom Wordu a v tom Excelu a ve všech ostatních dalších programech, které používá v cloudu a tak dále. Takže pro Microsoft to bude jako velmi jako dobrá technologie, kterou bude jako snadno implementovat do těch svých produktů a které díky tomu budou ještě jako lepší. Um, uvidíme. Uvidíme um, to jako na dlouhou diskuzi. A myslím, že se o to baví, pobavíme potom s Tomem během toho příštího týdne, takže si to nechme, tak na to. Tak a poslední věc, ahoj Jardo, poprosím o tvůj komentář této společnosti. INCR Intercure je největší rychle rostoucí zisková společnost v konopném průmyslu v Izraeli. Příležitost růst počtu uživatelů léčebného konopí, reforma izraelského průmyslu s léčebným konopím 2022 123 tisíc. Čeho? nevím, co to je za číslo tady tohle. Jo, to je jedu z počtu uživatelů. OK, jasně, jasně. Takže 2022 bylo 120 000, 2023 165 a 2024 se očekává teda 215. Expanze na trhy do Německa, Anglie, Rakouska, očekávaný podpis smlouvy o rozšíření do dalších lékáren Izraeli se společnostmi Superfarm. Potom vedoucí vedení společnosti, vedené bývalým izraelským premiérem, Ehudem Barakem sleduje inovativní a efektivní obchodní strategie pro prodej vysoce kvalitního léčebného konopí a přilákání nových zákazníků. Věřím, že Intercure je jednou z nejslibnějších společností v konopném průmyslu před komplexními reformami v Evropě a díky četným partnerstvím a inovativním produktům výrazně překoná průmyslo, průmyslové mastodonty, jako jsou Canopy Growth. Aurora Cannabis a Kronos Group, pokud jde o rozvoj podnikání. Prosím o tvůj náhled do Bloombergu a tak dále, jasně. Já na tohle nemám žádný názor. Ten konopný biznis určitě si myslím, bude jako rostoucí, ale typovat, která z těch firm bude ta, která tam uspěje, do toho se mi úplně nechce. Ale nepochybuji o to, že některá tam uspěje, protože prostě. Zdá se, že, že to je to docela žádoucí a že to roste pěkně. Um, intercure říkáte? Uh, vím, že teďka, jestli vás to zajímá, tak uh, myslím, že v, pod, uh, teda, uh, v Odloc měli uh, k tady průmyslu teďka nějaký podcast, nějaký díl věnovaný, tak se, na tomu, se, poslechněte, se to vyslechněte. Tak um, to vyslechněte. Jo, ten podcast se jmenuje Odloc a ty tam byl něco, o... přeměrovali to na Podloc, pod <laughs> že tam byl nějaký díl k tomu. E, rostou pěkně, Té, což o to, nějakých e, 600% v roce 22, e, 200% v roce 21, 76% v roce 22, v roce 23 se čeká 24%, a to by tak jako pak asi mělo držet nějakou dobu ještě. E, firma teda má nějakých 388 milionů zisk, teda e, tržby, 40 milionů zisk, jsou v zisku, to důležité. A proč ne? Ta mi vypadá špatně. 300, 375 milionů pro firmu, která roste tímhletím tempem a má 45 milionů netinkám, to vůbec není špatné, musím říct. To na první pohled. V podstatě se, uh, mají nějaký dluh, ale, ale uh, ne moc velký, mají taky hodně hotovosti. Takže ib je 420 a v podstatě to je nějaký 10 To je zajímavé, no. Vypadá to, že v roce 2024 čeká se, že by měl 100 uh, milionů. Těžko říct samozřejmě, ale i kdyby dělali těch, 10, těch 45, tak to je pěkný multiplice uh, Jsem příjemně překvapený, že jsou ziskový, musím říct. Um, zajímavé. Se možná podívám. Protože ten růst je tady v podstatě bonus. Jo? Ten multiple je pěkný sám o sobě, i když moc nerostly. A k moc firm nemáte, které se prodávají z deseti násob za desetinásobek a rostou nebo jsou 20% meziročně. To vypadá, že by měli narůst nějaký 20%, ale ten netinkam měl zůstat stejný, nebo dokonce trošku klesnout, tak jako možná co jako je ten důvod, by mě zajímalo, ale potom by mohli eventuálně zase na tom netinkam trošku růst. OK, díky za zajímavý tip, napiš si to a až budu trošku čas, tak se na ně podívám, co to je, co to je zač. nikdy jsem se tomuto, tomu biznesu tomu biznisu nevěnoval, tak možná nastal čas trošku podívat zase do tohletoho koutu. Ale tak na první pohled těch čísel, musím říct, že to vypadá docela zajímavě. Zajímavý typ, díky za něj. Uh, Tomáši. Segmenty. Všechno kanabis. Geografie. je to moc není těch, věcí k tomu. Zajímavý. Super. Díky, díky za zajímavý tip. Na závěr, uh, myslím, že zaujíme i ostatní. A od mě to všechno. Mějte se krásně a zítra opět naslyšenou.